jo. Tak. A houšky si teda opláchnem. Tady už taky máme. Máme. Teda napíšu druhá část a dokončení havušek, víš? Nebo zkusím jakoby... No. No. Pokud se udělají halušky, máte hotové všechno. Tam si to dá. Hodíme tam podrávku, malunko, protože už želi máme trošku. Hodíme si tam magii. Do koření tam samé magii. Tak. No. Magii máme rádi všichni. Bez magii neumíme žít. Maruško, antenní rys. Takže tady máme takhle už zamícháno. Tak. A máme hotovo. Zkuste podle našeho receptu teda. Byli bychom rádi za vaše nápady. Máme za odběr. A tímto se s váma loučíme a uvidíme se na dalším videu. Ahoj. Nashledanou.